Dopisy od Krista. Dopis druhý, část devátá. Chtěl bych, aby čtenář, který čte tyto stránky, dobře porozuměl mému postavení v té době, stavu mého vědomí po mém osvícení v poušti a osobnosti, kterou jsem se svým spoluobčanům představil jako Ježíš. Narodil jsem se, abych v dospělosti měl vynikající fyzickou kondici, výrazné orlí rysy, pozoruhodný intelekt, miloval jsem smích a napodobování. Ale stejně jako mnozí z vás dnes, i já ignoroval mé pozemské vlohy. V době, když jsem šel do pouště, byl výraz mé tváře a chování, jak byste nazvali, na nižší úrovni, než by měly být. Začal jsem sám sebe přehodnocovat a vzpouzet se proti tomu, čím jsem se stal, neboť i můj intelekt trpěl špatným užíváním, které vznikalo tím, že jsem se neustále pouštěl do sporů a neschod o náboženství a do zbytečných, neomalených slovních potyček. Uměl jsem lidi rozesmát. Muži a ženy, které jsem potkával, mě měli rádi, ale rozhodně jsem neměl jejich respekt. Proto ti, kteří mě znali, úžasli, když jsem k ním mluvil v synagoze v Nazaretu. V době, kdy se moje matka o mne starala, abych se dostal zpět do dobré kondice, jsem silně využil znalostí a osvícení, které jsem obdržel v poušti. To mi vrátilo podobu muže, jakým jsem měl být. Když jsem začal svou misi, byl jsem si plně vědom toho, že jsem jediný, kdo měl nejvyšší znalost tajemství stvoření a samotné existence. Proto jsem mohl s naprostou jistotou říci: nikdo jiný kromě mě Otce neviděl. Věděl jsem, že všechno, čemu lidé věří celým svým srdcem, je nepravdivé, neskutečné. Věděl jsem, že jsem pro tuto misi byl speciálně určen a stvořen Otcem. Byl jsem dobře vybaven fyzickou energií, vitalitou řeči a schopností vymyslet smysluplná podobenství, abych mohl úspěšně předat zprávu ve formě, na kterou se nikdy nezapomene. Kromě toho jsem dobře rozuměl svým bližním a vzhledem k našemu dlouhodobému spojení jsem znal jejich nejhlubší naděje, ale také jejich nejvíce zoufalé obavy. Věděl jsem, co je rozesmálo a přimělo k výsměchu a posměchu bohatým a domýšlivým, a také jsem věděl, jak statečně a tiše tolik lidí, mladých i starých, trpělo. Věděl jsem a cítil hluboký soucit s lidmi, kteří žili ve strachu, nebo kteří prostě museli snášet slovní bič farizejů a klanět se před daňovými zákony Římanů. Věděl jsem, že jejich hrdý židovský duch pokořili pohanští dobyvatelé, kterým byli nuceni projevovat úctu ústy, rukama a zdravit je na kolenou, ale jimiž za zavřenými dveřmi pohrdali. Věděl jsem a plně rozuměl životu a myšlenkám obyčejných lidí. Kdysi jsem si také myslel to, co si oni myslí,
Cítil jsem, co oni cítí. Trpěl stejnou úzkostí v době nedostatku. Cítil jsem se bezmocný pod sevřením římské nadvlády. Nyní jsem však věděl, že ve skutečnosti žádné z těchto utrpení nebylo nutné. Když jsem poznal realitu existence, realitu univerzálního Boha, mohl jsem jasně vnímat pošetilost židovských autorit, které lidem ukládali zatěžující způsob života, jenž byl naprosto mylný a v přímém rozporu s pravdou bytí. Tato skutečnost mě hluboce rozlobila. Věděl jsem, že jsem byl dokonale stvořen a vybroušen, abych se stal čistým nástrojem božského jednání v Palestině. Poháněn svou vášní pro pravdu a svým soucitem s ostatními lidskými bytostmi. Proto jsem si říkal syn člověka, neboť jsem přesně věděl, čemu čelí lidé ve svém každodenním životě. Navíc jsem byl plně přesvědčen, že dosáhnu svých cílů, odhalit jim pravdu a stát se tak prostředkem ke změně kvality jejich života. A ačkoliv jsem věděl od samého začátku své mise, že budu potrestán a zaplatím za všechno, co jsem měl v úmyslu udělat, obrátit známý židovský svět na ruby, byl jsem připraven čelit tomuto utrpení a projít ho. Nemohl jsem se tomu vyhnout, protože jsem miloval lidi láskou Otce, která naplnila mé srdce a celé mé bytí. A láska Otce byla podstatou dávání. Vstupuje do viditelného stvoření a viditelné existence a roste, chrání, vyživuje, uzdravuje a uspokojuje potřeby veškerého stvoření. Věděl jsem, že jsem otcovým darem spásy lidem, světu. Ne jak předpokládali a učili po staletí, spasení od trestu, který rozhněvaný Bůh dal hříšníkům, ale abych zachránil lidi před každodenním opakováním stejných chyb v nesprávném myšlení. Chybné myšlení, které vytvořilo jejich neštěstí, chudobu, nemoci a utrpení. Protože jsem tolik miloval lidstvo, byl jsem připraven učit a uzdravovat navzdory židovským kněžím. Byl jsem připraven zemřít na kříži za to, co jsem opravdu viděl v poušti. To jsem věděl celým svým srdcem a chtěl jsem to sdělovat až do posledního dechu. To je pravda o mém ukřižování. A všechno ostatní, co jste slyšeli, jsou lidské dohady, které vychází z židovských praktik pálení obětí v chrámu.